Vypravěč od malé brašničky vytáhl pergament a opatrně, aby jej poškodil, jej rozbalil. Jiné teorie hovoří o tom, co vám nyní přečtu ze zápisků člena rády Univerzity Norgatu. Několika experimentů malé jsem se přesvědčil o pravdivosti ve zjevení Javanu, neuznávaného církví. V tomto zjevení se praví, že svět byl stvořen ze 3 základních energií. Nejdůvodnější byla temná nicota, dále čistá magie a nejdůležitější moc Bohu. Musel jsem tedy najít projevy moci těchto energií, vytvořit vhodné podmínky a zkoušet. Poměrně rychle jsem dokázal vytvořit nicotu. Výrazně obtížnějším krokem bylo získat nevinnou oběť velkou mocí. Smysly mé uviděli templáře Valandora v temném závodu. Díky spolupracujícímu templáři jsem si totiž opatřil několik nemrtvých. Ale pozor, při tvoření našeho světa jsem málem zničil ten náš. Nicota totiž pohlcuje všechno. Dále jsem do nicoty soustředil svoji magii. Ovšem takto se zrodil netvor, který zabil několik mých spolupracovníků. Zastavila ho až božská moc. Mohutné svět Jeve netvora oslepilo a on sám, máchavě drápy všude kolem sebe, se napíchl na kůl zlomeného stromu. Templáře pak zahrnuli obyvatelé bohatství, ze kterého tak spichnul, že se na sebe již nedokázal podívat do zrcadla. Pak sobeckost templáře postupně ničila, než se otočil proti pravé víře a zřekl se Bohu. Stal se zvráceným vyznavačem temného boha, Gorta. Gorto skrze modlitby Valandilovi prostoupil do jeho narušené duše. Valandil nevědomě Gortovi tuto duševní invazi urychlil. Nosíval u sebe totiž ametist, který je potřebnou přísadou u většiny rituálu. Gorto vycítil nadále vazbu mezi Inrubou a energií síly Jave. A pak už ten příběh znáte. Válka proti nemrtvým. Vraťme se kousek zpátky. Templáře vlivem nicoty pohltilo zlo tak příšerné, že způsobilo trvalé prokletí. Člověka se stalo moc v podobě člověka. Legendy hovoří o templáři Valandilovi, bývalém veleknězi Javan a Jar, který zradil kleriky a část z nich vlastnoručně zabrousil. Valandil, doprovázen svými nemrtvými přisluhovači, studoval nekromancii do hloubky. Rozšířil tak své řady o celou řadu typů zvrácení. Poslouchají ho všichni mrtví, nemrtví i upíry. Učím, že má jen srebena, který byl svobodnou vůli, ne víc, nýbrž než samotná moc Bohu. Nic o tou moc neudělala. Po několika vteřinách prudkých výbojů obě energie zmizely. Ústřichy přineslo až použití templářské, magické a božské moci na nicotu najednou. Myslím, že jsme stvořili nový svět, něco seženou prostředků. Musím stvořit ideální svět, svět magie, tam budu chodit čerpat moc. Stačí vyzkoušet a ovládnout stvoření světa. Je to pochopitelné. Temný Bůh dokáže promlouvat do světa skrze pečlivě vybrané huby, například jako Gortos promlouvá skrze Valandila. Mimochodem, autor
byl upálen pro nekromanci a kacířství.